Následující pořad vykrádá obsah mnoha mediálních domů, nebere si servítky a nikdo se na něj nedívá. Jak by řekl Tomáš Řepka při placení alimentů? To už je zas další týden. Mimochodem, moc díky za diář na rok 2019. I když doufám, že ho vyplním lépe než ty. Náš pořad je zpět a dnes bych to odstartoval vynikající zprávou pro všechny narkomany. Jo, vím, co jsem řekl. Dávno jsou pryč doby, kdy jste se kvůli jointu museli bát načůrat do kelímku při pohovoru v Mekáči. Na trhu práce prostě chybí lidi a tak má šanci opravdu každej. V článku se dokonce píše, že, cituji, takový intoxikovaní zaměstnanci firmám prej vyhovují. Například lidi na perníku jsou prej výkonnější a více vydrží. Jo, Míhle, co si o tom myslíš? Mám tady zebřičku, mám tady plameňáčka. My teď točíme, ne, nemám teď čas. Spomal trošku, spomal a vyfrč. Užívání drog na pracovišti už u nás má svou historii. Vzpomeňme na Jindřicha Forejta, který vyměnil zámek Lány za Lajny. Nebo skluzavku Petra Koláře. Jedlá soda na pálení žáhy. A nezapomeňme, že alkohol je taky droga. Nechte toho. Ještě, že já mám to štěstí a dělám s čistýma. Tak pojď další. Ahoj, já jsem Honza. Ahoj, Honzo. A už týden jsem čistý. Rozhodnutí, které navždy změní tvář našeho právního a demokratického státu. Tak zlegalizujeme ty děvky nebo ne? Návrh zákona o prostituci měli politici na stole už několikrát. Za jeho současnou podobou stojí starý modrý pták a hlavně pirát Jakub Michálek. Když chcete o něčem rozhodovat, tak se musíte poradit s odborníky. No a přítelkyně Jakuba Michálka, teda ne, že by se prostituci věnovala, ale plody její práce jsou dohledatelné na internetu. Takhle si představuju plnění hesla Hrnani. V bordelu by to tedy mělo vypadat tak, že zaplatíte daně a ona potom daně. Ale neznamená to, že ze státu tak bude hlavní pasák? Dobrý den. Magistr Žmolík, Finanční úřad Praha Západ. Kontrola. Přesně. To asi dáme do odpisu, ne? 100%. Papíry a razítko? Vidina toho, že po štrejchu dostanete účtenku a ještě vám to proplatí pojišťovna, se náhodou krásně sešla s příchodem platební novinky Apple Pay. Stačí přiložit telefon a máte zaplaceno. Nemáte špinavý terminál? Tak já to vemu kartou. Proti návrhu legalizovat prostituci zatím vystoupili Komouši a Lidovci. Soudruzi, bratři a sestry. Co takhle zkusit logiku ministryně Novákové? Data jsou u nás moc drahá, protože lidé moc využívají Wi-Fi. No vidíte, čím více budete šustit svoje manželky, tím budou šlapky dražší a lidi si je nebudou moci dovolit. Problém vyřešen. Tak mazejte Romu a z těch vašich paniček vpadaj děcka jak z tobogánu. Chlapům kurvy, dětskám kolotoč. No a teď si, pane prezidente, představte, že by ten pirátský zákon o legalizaci prostituce fakt prošel. Já tohle to respektuju a mě to nepopuzuje. No vždyť proto vás tady taky máme. Já teď nějak stáru, přece jenom víc sedím doma a chci se podívat na televizi, to je jeden přihlouplej. A není lepší pohled než na dva fešáky, co? Vy jste naše naděje. Díky, Vašíku. Ale teď už k těm šikovným holkám a klukům. Vy jste zažil ty divoký 90. léta, že? To muselo být, jo. A už jsem to v sobě utlumil a vy jste to, jako kdyby jsme se... No, protože mě zajímá, jak to teď bude vypadat. To jako budou politici ty prostitutky schvalovat? Já bych byl strašně rád, kdyby to byla pravda. Tak dneska máte šťastný den. Kikino, pojď sem. No, co teda? To se nám nějak začal červenat. Ty devadesátky, to musel být orgáč za orgáčem. Jeden za druhým, já si vůbec nejsem vědomý. Jo. A jaký to bylo s Kikinou? Takové vnější hraní si. Jenom jo. A tak, co vás na ní bralo? Body, pozitivním slova smyslu. No jistě, body. Co jiného byste po ní taky chtěl? Nabiflování se něčeho. Tak blafat, to ona umí, ukáž panu prezidentovi, no tak. Jste pro. Co by na tom bylo špatného? Šup, dělej. Jde o naší zemi, o její budoucnost, že jde o... Tak jaká? Tak vy mě teď málem... Už je tam. Se dostává se do středu. Do střetu. Do střetu. Dobrý.
dneska jede, co? Málo, málo, málo. No ale tak nemůžeme vás čekat celý den. Já bych klidně čekal. No tak dělejte, kikiny. Tak co na ní říkáte, šampione? Že to je vítězství nás všech. Přesně. Nic nekončí. Jedeme dál.